A tady se jistě najde nějaký čurák z Libice, který mi řekne, o, oh, ty nemáš rád ženské, hele, pokud to má píču, já to mám rád. Jo, to nesmím říct, že jo? Že žena má píču a chlap má čuráka, protože ne... No, no, Sle sledujte ten zbytek, sledujte ten zbytek. A víte, jak mi říkají v Itálii, všichni znáte, že jo, ruka, boží ruka Maradona, mě říkají mozek Maradona, já, já byl šukal. Já si myslím, že jsou všichni teplouši. Jak se stáhnou, jak se mazlijou na zemi, potom si masírují, že mají prý nějaké křeče. Bah. No jo, jako Češi dneska opravdu hráli jako princezny. Španělsko Itálie, páne bože, Španělsko jedna, Itálie nula. O, Kriste pane, Kriste pane. Slovensko-Ukrajina, Ježíš Maria, bratřia, Slováci, neříkejte mi, že jste to udělejí na schvál. Takže v Itálii politici kradou z úctou. V Česku jo, kradou bez úcty, ale v Anglii kradou jako blbci, protože samozřejmě, když proskoumávali sázející kanceláře, tam jim začal zvonit červené světilko, protože jaký idiot by sadil? Následuje 20 minutové audio ohledně, co se děje. Nebudou tady žádné obrázky. Podle vám bude stát za to, ale doporučuji, o co teďka vám sdělím, si budete přát, že se to v životě neslyšeli. Vymazat z mozku. A nebo si dejte panáka předtím, než to zapnete, a budete pokračovat. Během, že to posloucháte. A na konci vypijete celou flašku slivovici nebo nějaké dobré whisky. Tohle video bude v dvou částkách. Tahle je první a potom bude pokračovat další. Potom pochopíte proč. Věděli jste, že balón má senzor? Míč má senzor. Dneska to ukázali dokonce audio, když byla ruka Češi. Ten senzor měří taky geolokace toho balónu a taky zvuk. Věděli jste, že ty podprsenky, co nosí o hráči, nejsou podprsenky, jako mají Transalpino. Tam je taky senzor, aby mohli ovládat, nebo aby měli ty statistiky, kde přesně je ten hráč. Jestli se divíte, že české komentatoři nebo komentatoři fotbalu vám řeknou, ten dneska proběhal 9,5 km. Jak to vědí? No, vědí o to, protože mají nalepený senzor té podprsence. Ten senzor byl uznán a platí příštích 7 roku. Od FIFA. A teďka pár zajímavostí. Já se dívám teda na Belgii, jo. Teďka natáčím, teďka je půl dvanácté nebo něco. A zápas Belgie proti Rumunsko, 2-0 Belgie. Předněte si teďka, já, já nevím, jestli si to někdo všiml. Já to sleduju na počítači, takže moji kanceláři mám dva počítače, sleduju to na jednom, protože nechci, aby ten hlavní, kde pracuji, byl zatížen. Takže byl poločas. Belgie 1, Rumunsko 0. Tak to poslouchám pozadí a najednou začíná druhý čas. Tak si jdu sednout k tomu druhému počítači a dívám se na obrazovku. Najednou vidím Belgie 0, Rumunsko 0. Já jsem si musel sundat brýle dát si daleko hled a ne, je to 0-0. Tak si říkám, hele, ja, já jsem zblbnul. Takže volám mojí partnerce. Moje partnerce, když tady bývá, má jiný prostor tady. A ta, tam má taky počítač. Já říkám, poslouchej, díval jsem se na stejný zápas, nebo je to opravdu pravda, že ten gol byl anulován. Ona se dívá na počítač, protože taky to sleduje, a říká, počkej, ty jsi blbec, to byla jedna nula. Ne, to je 0-0. Nula nula. A v tom okamžiku mi říká, jo, teďka to přeskočilo. Tak já se dívám na můj počítač, taky to přeskočilo. Půl Belgie museli mít infarkt. Po 45 minut 1.0 najednou se objeví na obrazovce 0.0. No, dobré. A to byly ty dobré zprávy. Pojďme dál. V první řadě já musím chválit českou televizi, protože německá, anglická, italská tohle nedávají přes internet. Musíte platit. Nebo kábelovku. Česká televize, to ČT Sport, to dávají zdarma. Najdete si fotbal živě a na mobily, na tablety a na počítači. Výborné. To my televize nemáme. Dobře. tak. A podle mě nejlepší komentatoři, ty, co komentují fotbal, jsou Němci. Opravdu. Ale Češi jsou na druhém místě. Ale dneska tam dali nějakou krávu, která komentovala s tím druhým zápas Belgie-Rumunsko. A já jsem nadával celou dobu, to, je, to, to bylo jako prdání do větru. To bylo jako kdybych já vám řekl, a ah, kamarádi, tráva je zelená, nebe je modré. Uh, jo, zývat, zývat, zývat. A tam měla furt negativní názory. A mně to vypadalo, že samozřejmě ona je politicky korektní s tím, že musí fandit Rumunsku. Že jo, rumunský jsou ty pamenčina, jsou ty nešťastní. To prdele, tohle je podobné, jako kdyby mě prohlásili šef-redaktor stránky Wikipedia o české gramatice. Já, jebal šuka, který ani nemluví, no. Jo a teďka, kurva hoši a milé dámy, co posloucháte, já nemám nic proti ženám, ale nezlobte se. Vy ženy nepatříte do komentovat fotbal, jako nepatříte do být svářeče, do být hasiči a do být, co si spálí u záda létě, když jsou 60 stupňů, a kopají dálnici. Ale já vám taky sdělím psychologický důvod. Tohle je prověřené. Ženský hlas je vysoký. Nebere pozornost lidech. Jenom když žena křičí a kvůli tomu má vysoký hlas, když se jí něco stane, tak řve a to slyší celé město. Ale když komentuje fotbal, to tam nefunguje. Zkrátka to nefunguje. Hotovo. Basta, fidli. Ale to předtím, než půjdeme na to hlavní dílo. Tam tady jsou dvě věci, co mě vadí. Spojili do toho všechnu politiku už roky, že, že Rusko nemůže hrát v tenisu a to, protože je válka a bl... Rád bych připomněl, že jestli se nepletu, v 1933 v Berlínu byly olympiády. V té době už věděli, že Hitler vraždí všecky. Ale přišel tam celý svět, protože mu chtěli vylízat prdel. Nikdo se nestyděl a potom Hitler byl velice zklamán, že vyhrál Jesse Owens v Černoch. A oni říkají, že sport se Nemá spojovat s politikou, jo. Ale nejenom sport. pamatuj si teďka Eurovize, jo? Ty čoráci, co zpívají oblečení jako ptáci. Eurovize. To poslední, co si pamatuju, která byla dobrá, byla ABA, 82 nebo kdy to bylo. Takže tam byla jedna izraelská zpěvačka. Která, když byla v hotelu, protestující pro Hamas, ti islámisti teroristi, šli pod její hotelí, vyhrožovali ze smrti. Chápete, jak daleko tohle se natahuje? A politici s tím souhlasí, protože politici skloní o hlavu té menšiny, který umí používat sociální sítě. A ještě jednou, předtím, než bude to hlavní dílo, ženské nemají co dělat jako svářeči, jako potápěči v hlubokém moře, když spravují nějaké káble. Vy, vy ženské chcete práva, tak dělejte tyhle práce. Kde je ženská zedník? Kde je ženská řídit záchranného vrtulníka? Tak si vyberte, jestli všech... kde je ženská, která kopá uhlí, nebo pracuje na platformu, který kopají petroleum. Jo, a já vím, že většinou žen, který mají selský rozum, budou se mnou souhlasit. A tady se jistě najde nějaký čurák z libice, který mi řekne, a oh, ty nemáš rád ženské hele, pokud to má píču, já to mám rád. Jo, to nesmím říct, že jo? Že žena má píču a chlap má čuráka, protože ne... No, no, Sle sledujte ten zbytek, sledujte ten zbytek. Všechno, co jste v životě nechtěli vědět o fotbalu. Dneska já, Jabal Šukal, vysvětlím pro ty, kteří nevědí, jak fotbal funguje a bavím se o evropský fotbal, ne to, co ukradli američáni jo, s tím kulatým míčem rugby. Český soccer, evropský soccer, anglický soccer, fotbal evropské, jo? evropské teďka 24, co se hrají v Německu. A tohle je návod pro ty, kteří možná se na to dívali poprvé. A taky překvapím ostatní, protože já, jak jsem už prokázal tady, já jsem největší odborník od hokej nebo o hokej. Podívejte se na ně nějaké předchozí video tady. Ale fotbal, já to mám v krvi, já jsem vyrostl v Itálii a v Anglii, jako děcko. A víte, jak mi říkají v Itálii? Všichni znáte, že jo, ruka, boží ruka Maradona, mě říkají mozek Maradona, já, já byl šukal. Tak, pojďme na to. Ještě jednou, tohle je pro ty, kteří nevědí, co se děje, protože se nedívají často na fotbal, anebo se to, na to dívali poprvé. Někdo si možná myslí, že ty vole, tam jsou chlapí, kteří si snaží strhnout tričko. Tahají se na tričko, skoro ho roztrhají. な。Co to je? No. Abych vám řekl pravdu, já nemám potuchu, co to je, ale já si myslím, že to je dnešní politická kultura, že dát někomu potlamě, samozřejmě záleží, jakou barvu pletí máš, to se nedělá, ale snažit se z někomu stáhnout tričko, a to je, to je povolené, to je povolené. A potom někdo, kdo se na to dívá poprvé, si říká, ty vole, ale fotbal není, že chlapi musí vstát a musí kopat nějakou kulatou kouli, jako ta na hřišti, ne jejich mezi nohama, proč se fot povalují na zemi? No. Já taky nevím, ale já si myslím, že jsou všichni teplouši. Jak se stáhnou, jak se mazlí na zemi, potom si masírujou, že mají prý nějaké křeče. Bá. No jo, jako Češi dneska opravdu hráli jako princezny. Potom vám řeknu všechno o zápasech. Ale jdeme dál. Nikdo se na to možná dívá. říká, ty vole, to je MMA, Mixed Martial Arts, jo? Víte to boxování v těch klecích? že zkrátka si vymlátí mozek, i když někdo leží na zemi, bom, bom, bom. Někdo si řekne, no tak dobré, tady nemáme kulatou klec, ale máme šterovaté, hranaté hřiště. A tam do sebe kopají, dávají si lokty, tahají se za vlasy. Té vole, proč se tohle děje? No, vážené dámy a pánové, jak nám bylo řečeno my, to jsme všichni rasisti, tohle je ta toxic masculinity, tohle je ta toxická chlap, chlapstvost, mužstvost, no, toxic masculinity, nahledejte si to na Google. To je jejich testosteron a oni hrají fotbal jako dobytky. No a teďka ještě jednou, kdo to sleduje poprvé, si řekne, no na co máme rozhočí? No, ty rozhočí jsou všichni transalpíno a oni jako policie všude ve mají strach zakročit, když někdo vymlácuje hubu někomu, nebo ho tahá za tričko, nebo ho nechá zakopnout si, rozmlátit držku. Jako politici, to jsou ty rozhočí. Jako opravdu, ten rozhočí dneska, když hrálo Česko, ten byl absolutně podjatý. Jako potom mi říkají, že nemám spojovat politiku se sportem. Aha, takže rychlá odbočka teďka, jo? To jsem nebyl já, co jsem zakázal Djokovičovi, aby hrál v Austrálii, protože je ze Serbie a nenechal se očkovat. Já jsem nezačal s tím, že transalpíno chlapy, který se zbudí o jedno ráno a řeknou, že jsou ženské, můžou běhat ve běžeckém sportu a plavat. A taky volejbol a basketbal. Tyhle takzvané ženské jsou dva metry vysoké, mají větší svaly, větší plíce, větší trvanlivost. A zkrátka z smetou s těma ženským. Já nejsem laburistní vůdce v Anglii, Kjestám, který před nějakým rokem, když se ho zeptali, co je žena, on to nemohl vysvětlit. Pamatujete si všichni, jo? Před nějakým rokem bylo úplně zakázáno říct, že žena je žena a chlap je chlap. Žena má píču a chlap má čuráka. D snadné. No a teďka musel vycouvat, protože už tohle jsou jako nějaké koncepty, třeba to jsou jako módy. Každý půl roku máme nějakou módu a ten problém je jako ty rozhočí, že zpravodaje a mainstream média lízají prdel jenom tu menšinu, který umí používat sociální média. O tom bude celá kapitola. Vraťme se ke sportu. Vraťme se ke sportu. Německá poslankyně na zelenou stranu v Německu před čereškem nahlásila, že by to nacházela jako škoda, kdyby většina německého fotbalového týmu byli bílí. oh, jejda, o jejda, jejda. Tak já vím, že vy se říkáte, no, to je dnešní mod a že musíme podporovat ty menšiny, aby tam byli černí a hnědí a žlutí a důvoví. No ale s tímhle máme problém, protože je už zmrdělí ze všech stran a jí stejní zelení, kde jí řekli, aha, vážená paní poslankyně, takže vy vidíte barvu ve sportu? To samo je rasistické, to samo je rasistické, říkat, u, oh, tady máme méně, hele, v Americe, jo, NBA, basketball, kolik jsou tam bělochů? 85% jsou černí, proč? Protože jsou dobří, to není spojené s barvou, že jsou tam, protože jsou černí, nebo hnědí, jak se říká dneska, protože že to kurva umíjou, ja? Takže teďka vám jenom řeknu, co já jsem teďka sledoval poslední nějakých pár dnů fotbal. Německo, Skocko, jako Německo, 5, Skocko, 1, na to jsem se nedíval. A jo, já jsem taky politický podjatý. Já zkrátka nemám rád Němci, podívejte se, co nám udělali v světový válek. Ano, já do toho teďka budu spojovat politiku. Nyní následuje 30 sekundová reklama. Jsou to víc než dva roky, co YouTube se snaží vymazat kanál Kurva Hoši. Zablokovali a reklamy a i jakýkoliv možný výdělek přes YouTube. Pokud byste rádi ukázali vaše hodnocení, vaše štědrost, můžete nám, Kurva Hoši, jebal a šukal, koupit panáka za 31 korun. Jednorázová platba nebude se nikdy opakovat, pokud ty se sám nerozhodneš za další rok nebo za dalších pět dnů nám koupit dalšího panáka. Může samozřejmě taky koupit 10. Tohle bude odkaz. Maďarsko, Švýcarsko, na to jsem se ne nedíval, ale Švýcarsko vyhráli 3-1, samozřejmě, protože Švýcaři mají všechno to nacistické zlato, co ukradli v druhé světové válce. A Maďaři, no, zase to bylo, nedíval jsem se na to. Potom máme Španělsko, Kroácie, tak samozřejmě, taky jsem se na to nedíval, tam rozhodčí musel být podjatý. Že Španělsko je docela politicky neutrální, ale Kroácie, jo, kro Kroácie jsou ty jako rusové, že jo, tak nula to kro Kroácia, spa Španělsko tři, no, nedíval jsem se na to. Itálie, Albánie, tak bacha, jo, v hokeji okay, já jsem největší fanoušek Česka, ve fotbalu jsem největší fanoušek Itálie, ne, ne Česka, jo, já ani se nebudu omlouvat, Itálie. A Itálie, Albánie, 2-1 pro Itálie, na to jsem se taky nedíval. Takže první zápas, co jsem viděl, bylo Polsko a Nizozemsko, Netherlands. A víte, já jsem politicky podjatý, protože já nenávidím Poláci jako politické hledisko. Proč? Protože Poláci jsou jediní tady v Evropě, kteří opravdu se snaží vylízat prdel Bidenovi. A víme všichni proč. Takže Nízozemsko, no ty se trošku zachránili, že jo? Dva Nízozemsko, Poláci jedna. Dobré. Slovenia a Dánsko, koho zajímá tyhle dvě zemi? To nejsou ani v zemi. Slovenia, kdo ví, kde je. Dánsko je někde nahoře v prdeli. Nedíval jsem se na to. Jedna, jedna, dobré. Potom máme Srbsko a Anglie. Ježíš Maria. Serbsko, že jo? Takže Djokovic mu bylo zakázané hrát v Austrálii a vymysleli si to, že protože tam nemůže hrát, protože se nenechal očkovat taky v Davis v New Yorku. Já jsem tohle nezačal, to jste začali vy, politici, korektní. Takže Srbsko-Anglie, Anglie 1, Srbsko 0. Potom samozřejmě máme tenistky, kteří chodili do Prahy a tak dále, kteří nebyli z Ruska, ale byli tam někde kolem. Je zakazovali, protože kdo je přibližně Rus? Blá, blá, blá. Jako ne Rus, ale ty zemi kolem Ruska, že jsou špatní. Proč postupně probereme všechny? Rumunsko a Ukrajina. No, na to jsem se nedíval, ale taky já, já doufám, že Ukrajina prohraje všecko. A víme proč? Belgie a Slovensko. Na to jsem se taky nedíval. V tomto případě samozřejmě víte, že po Itálii já fandím Slovensku. Jedna Slovenska, Belgie nula. Jdeme dál. Rakousko-Francie. Tak na to jsem se díval. Rakousko-Francie. Já fandím Rakousku. Proč? Proč nefandím Francouzů? protože francouzi na jejich triko, na jejich, jak se říká, souprava, nosí jeho kohouta a kohout anglicky se říká cockerel nebo kok. Francouzský kohout se říká, přepíše, teda se říká kok. COQ. A to je prý od francouzské revoluce, ale ne, to je od nějakých konci 80, že to na, začali nosit na tričku. Tam je taky jedna značka v rokách 70, Cox Sports. Slavná taková sportovní značka. To je podobné jako ten Lacoste, ten krokodýl. Jenomže oni měli kohouta. Takže Francie to nosí na jejich národní bundy, na jejich trika, dresy. Každá jiná zem má něco smyslného. Jo, mají lva, tam jsou spousta lidí, co mají nějakého lva, mají znak jejich zemí nebo něco mají kříž svatého George, Anglie a taky Georgie. Francie má sklunveného kohouta. A abyste věděli, cockerel anglicky je kohout. Ale kok což je taky anglický kohout, ale anglicky to znamená čurák. Tak jestli já tobě řeknu, ty jsi kok, you are a kok, Samozřejmě nebudu dát ti zuby, protože víš, že já ti neříkám, že si nějaká chlapka slepice. Jsi čurák. No, francouzi, že jo. Tak nebojte, tenhle pen tam to teďka vezme. Jdeme dál. Turecko a Georgie, na to jsem se taky nedíval. Turecko 3, Georgie 1. Dobré, Portugalsko, Česko. Na to jsem se taky nedíval, ale 2, 1 pro Portugalsko. Potom teďka blá, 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 jo. Kroácie, Albánie, Německo, Maďarsko, Skotsko a Švýcarsko. Potom zase máme Slovénia a Serbia, ale na zápas, co jsem se díval, bylo Dánsko proti Anglii. Jedna jedna. O Ježíš Maria. A bacha, mě když bylo 9 roků, když jsem vyrůstal v Anglii, my kluci jsme nosili trika, já Manchester United, červené triko, bílé gatě a fotbalové kopačky. Po ulici v sobotu, když jsme hráli kopačku někde v parku. To není možné, jak Anglie skončila. Dánsko, kdo, kdo kurva zná Dánsko? Anglie jedna jedna proti Dánsko. No, dobré, tak Anglie je pryč. Já vám potom řeknu, kdo já říkám, že bude vyhrávat. Španělsko, Itálie. Páne bože, Španělsko jedna, Itálie nula. O, Kriste pane. Kriste, pane, proběhlo 20. června teďka, přes čtvrtek, přestal jsem fandit Itálii. Tak teďka pojďme na to. Slovensko-Ukrajina, Ježíš Maria, bratřia, Slováci, neříkejte mi, že jste to udělali na schvál, protože kdybyste jako Evropa demokratická považuje váš Slováci, jako Rusové, Vidíme víme všichni, a kdo to neví, já jsem největší fanoušek Slovenska a Fico. Neříkejte mi, že jste nechali na schvál vyhrát Ukrajinu. 2-1. No, ale potom to začalo být zajímavé, protože já taky nenávidím Poláci. Už jsem to možná řekl. Poláci lízají prdel. Biden will be angry. Rakousku. Rakousko vyhrálo 3-1, tak to se mi líbilo. Takže jdeme dál. Já jsem začal mít naděje pro Francii, o Francie Nízozemsku. Včera, 21. mimochodem první de, den uh, léta, 0-0, tak říkám, dobré, tak Francie v prdeli. Dneska jsem se díval na Georgia a Čechia. A mimochodem, já si myslím, že to je jenom nějakých 10 roků, že Česká republika ve fotbalu se nazývá Čechia a stejně jako Turecko, bacha, takže máme kohouta, že jo, Kohouta. Předtím se říkalo Turkey, Turecko, a to se psalo stejně jako Krocan. Turci se jim nelíbilo, že lidi jim říkají, že jsou kus masa na dvou nohách a já jsem žil šest roků v Německu, tam bych vám mohl něco vykládat o Krocanu. Teďka se tomu říká Turkie. No, takže vraťme se ale. Georgia Česko. Dneska. Tak nezlobte se, ale Češi hráli jako princezny. Opravdu hráli jako princezny. Georgia faulovali jenom. Samozřejmě rozhodčí byl podjatý. A já si myslím, že dneska jsem půl oslepl. Když ten zápas, já si říkám, ty vole, já už nic nevidím. Já už opravdu nic nevidím. No, rád bych to vrátil na že jsem se na ten zápas nedíval. Ale dneska. Turecko, Porto. Луганско, Руралдо. Jo, mimochodem, jak hrálo Česko proti Georgia dneska, já umím hrát lepší fotbal než tí fotbalisty Česko. Kde je Čech? Kde je Medvěd? No, já vím, to je ta stará garda. Ej, vole. Takže dneska Turecko, jo, Por, proti Portugalsko. No, jestli chcete pochopit, jak zem jsou demokraticky povahově, jak jsou štědří, jak jsou otevření, jak jsou féroví. stačí se na to podívat. Jo? Německo má největší migranti už nějakých 30-40 let, kteří jsou z Turecka. Já jako Anglie má ty z Jamajky, Česko má Větnamci, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže samozřejmě to se hraje v Německu. Pokaždé, když ten palón měl Portugalsko, všichni fískali, že jo, většina diváků jsou Turci, tak to už mě vadilo. Ale Turci dostali podržce, opravdu dostali podržce a mně se hrozně líbilo, jak hráli Portugalci. Jo, Turecko se snažilo, ale potom ten druhý gól, Maria. Kdo se na to nedíval, takže Portugalci střelili. Byly dobré, blablabla. Frankáš bla, bla. to zachránil a potom jeden z Turecka kopal ten míček brankáři, jsi branky, brankář zaspal, nebo to bylo příliš rychle a to byl, jak se říká, autogol. No, takže podle mě, kdo může vyhrát, já jsem si myslel, že to bude Francie. Francie vzdává. Já typuju, bacha, sásky, já typuju, že to bude Rakousko, Portugalsko a nebo Švýcarsko. Tak ještě jednou, jeden z těchto třech vyhraje. Portugalsko, Rakousko, Švýcarsko. Věřte mi, já takové věci předvídám. No a když se o tomhle bavím, když jsem akorát se zmínil o sázek, a o tom bude celé video, ale jenom rychlovka, abych vám trošku dal chuť. Jestli vy si myslíte, že české politici jsou zloději, tak hádejte, co se stalo v Anglii. V Anglii byly náhle nahlášené volby od toho mokrého čuráka Rishi Suna, který zmokl pod deštěm, když to nahlásil. Nikdo nevěděl. První minister hlásí volby, to bylo před nějakým měsícem. A že volby budou teďka v červenci. Všichni čekali, že volby budou v listopadu. Protože všichni si říkali, budeme čekat, jestli vyhraje Trump, jestli prohraje Trump. A Sunak, ten největší zloděj v Anglii, vystřelil volby, že budou za šest týdnů. Jo, takže budou teďka červenci. Před čerejškem se objevilo, že tři ministři konzervatořů, konzervatoři jsou sunak, jo, to jsou ty idioti v Anglii, no nebojte, laboristi jsou komunisti, ale dobré, ty, co vedou už 14 roků, tři ministři a jeden policajt, co hlídá sunaka, pár dnů předtím, než on nahlásil, kdy budou ty volby, což nikdo nevěděl, šli do sáskové kanceláři a vsadili ten přesný dátum, to oni na to sadili prachy. A člověk by si říkal, no tak oni sadili, jaká strana, ne, oni v Anglii, jo, ty sáskové kanceláři, Berou sásky na všechno. Kdyby já jim řekl, začněte dávat sásky, jestli jebal šukan má nejdelšího sulina v Evropě nebo jenom v Česku, oni by za to brali sásky. Mohli byste sázet jak dlou a dokonce, jak ho dlouhého mám. Takže v Itálii politici kradou s úctou. V Česku jo, kradou bez úcty, ale v Anglii kradou jako blbci, protože. Samozřejmě, když proskoumávali sázející kanceláře, tam jim začal zvonit červené světilko, protože jaký idiot by sadil na něco, co je nemožné, že volby budou do 6 týdnů a ne za 6 měsících. A potom se to prověřilo za dva dny, že to je pravda. Jako tohle je neskutečné. To je jako kdybych já byl kamarád Putin. A řekneme, že bych byl ministr Putina v Rusku a že by bylo setkání. A dva dny předtím, já bych se dozvěděl, že Putin spustí atomickou bombu na Ukrajinu. A že bych šel do sázkové kanceláři. Samozřejmě ne v Ukrajině. A potom Putin spustil tu bombu na Ukrajinu a já bych vyhrál milion korun někde v Anglii na Já, chápete, kam já mířím? To, tohle nemá nohu, tohle nemá patu. Jo, Bacha, a o politice. Já čekám do příštího čtvrtka, kdy konečně bude debata jako prezidentské volby. Máme Biden, Trump, To bude záchvat pro Bidena, ale já čekám, protože mám všechno zhromážděné, co se mezi tím děje v Americe. Co se děje? Válka? Máme nějakou válku, Ukrajina a Rusko, o tom už nikdo nebaví, že už se o tom nebaví. Jo? Ale vácha, největší problém bude Čína a Severní Korea. Já už jsem se o tom bavil, že jo, vícekrát. Takže vážené dámy a pánové, hodně štěstí, pamatujte si, Rakousko, Portugalsko, nebo Švýcarsko. Takže teďka máte dvě sázky, na které můžete sadit v Anglii. Jeden z těchto, co vyhrají sport, fotbal, a druhou sázku už je to tam. Jak dlouhý má šulina jebal šukal? Je to opravdu 35 cm? A nebo je to 35 palců? Naschle.